Dobrý den, ráda bych vám představila muže, díky němuž se dnes několik poboček knihovny města Olomouce proměnilo ve výstavní prostor, kde si návštěvníci mohou prohlédnout díla významného českého malíře a ilustrátora Zdeňka Buriana. Tím mužem je pan Josef Ptáček, iniciátor celé výstavy, která potěší malé i velké čtenáře. Tak ještě jednou dobrý den. Já bych se vás ráda zeptala na pár otázek. Zajímalo by mě, proč zrovna Zdeněk Burian? Co vás na něm tak zaujalo? Tak zaujalo. Jako mladý kluk, 8-10 letý, jsem čet, mnoho čet. Ano, a úžasnost, která mě pohltila, bylo, že to, co jsem čet, bylo v ilustracích Zdeňka Buriana naprosto přesně obsaženo. Takže to, co jsem čet, to ten obrázek vlastně mi předával. Tak mě ten obrázek ponořil do toho, do té četby ještě více. No a samozřejmě léta plynula a než jsem odešel do důchodu, tak najednou jsem řekl, bylo by dobré předat ten odkaz znovu lidem, mládeži, dětem. No a když jsem přijel po takový peripetii s manželkou do Štramberku, do muzea, tak jednak, že jsem za tu jízdu vlakem dostal 3x domluvu, že kam jsem dala oči, koho jsem si to vzala, jo, a takovýhle ty. Pak když jsme se vyštrachali do toho příkrýho kopce na Štramberský náměstí, tak zase byla domluva. Pak když jsme vylezli do toho podkroví, tak tam paní řekla významnou větu. Kvůli tomuhle mě sem táhneš? Dyk máš toho doma víc. A ona tím myslela těch knih, které byly s ilustracema Zdeňka Buriana. No, totiž máme hodně dětí, 5 mi jich porodila, 5 jsme si jich vzali. A když bylo z té výročí pana Buriana, tak jsem doma dětem udělal výstavu. Tak to je a paní ředitelka, která nás měla na starost, tak ta přijela a kroutila nad tím hlavou, co to je za člověka. No, no. A takže s dětma jsme na té výstavě byli a bylo to pro ně úžasnost, ale tak v tom žili. To jsou naše děti, ale ostatní děti jsem viděl a mládež tu povědomost nemá. Mm-hmm. Tak jsem udělal před těma 4 lety, že jsem v tom Štramberku říkal, rád bych to udělal. A ten pan kurátor a ředitel Štramberského muzea říká, víte, tak zkuste oslovit ředitele knihovny v Kolíně. Tak jsem ho oslovil. A on povídá, jsem praštěný Burianem taky. Otevřel diář, v říjnu je volno, udělejte výstavu. A to byl srpen 2013. A v říjnu 2013 byla první výstava, která se skládala z toho, co jsem měl doma, tak jak jsem si kupoval jako kluk Tarzana, Binetu. Tak to byl základ sbírky. No a protože jsem z práce byl navyklej, že když se něco má vyřídit, tak se nemá chodit ke kovaříkovi, ale ke kováři. Takže jsem zvedl telefon, vy mě vidíte. Ty v tom telefonu mě neviděli, možná, že slyšeli jiný hlas než dneska, ten je rozkřapaný, ale toho si velice vážím. Všichni mi vyšli vstříc. Takže jak Národní muzeum, Památník národního písemnictví, Chebská galerie, Hořický muzeum, ty všichni udělali maximum pro to, aby mi poskytli skeny z originálu a já jsem řekl, nebudu vystavovat originály, to je šílenství, drahý, pojištění a nebezpečný, kdyby se s tím něco stalo, tak jsem nechával dělat z těch skenů tisky. Dneska ty tisky jsou vynikající, protože přece jen ten tiskařský průmysl je na špičkový vysoký úrovni. Takže to je vlastně to, co máte i část tady v Olomouci. Část teda je na vlastně náměstí, to znamená ve hlavní budově, tak tam je to, co je pro letošní rok to gro z té výročí
vzniku republiky. Takže tam jsou zase ilustrace, které se váží ke vzniku republiky, k těm bojům za tu naši svobodu a samozřejmě část toho, že v 18. roce 1918 byl založený na jaře tramping a pan Burian byl velkým trampovým nadšencem, měl to trampové přezdívko Burka, ano, a se svojí ženou Františkou se vlastně seznámil právě v tom trampingu. A tak, jak jsem to povídal dětem před chvílí, jejich manželství bylo pro Zdeňka Buriana úžasný v tom, že Františka mu byla andělem strážným. Ta pro něj udělala všechno. Taky když zemřela v 79. roce, tak to se Zdeňkem už bylo složitý. Ale to tak bývá, ano, takže nic to nenahrazuje většinou, ať už je to většinou chlapi to nevydržej, ženy jsou odolnější, ano, a kdysi nám pan doktor Matějíček pověděl, víte, muži jsou křehké nádoby. No a moje manželka, nejstarší dcera se, jak to povídal, tak začali huronský smát, že až mi bylo trapně a jen se vysmějte, děvčata, jak je to pravda. Já se vás ještě zeptám, vy jste říkal, že jste se jak Burianovi dostal jako kluk. Vzpomenete si ještě na první knihu s Burianovými ilustracemi, kterou jste držel v rukou? Myslím, že to byla povinná četba Lovci mamutů. Jo, Kopčena, takže to bylo takový. No a pak samozřejmě to rostlo dál, začal vycházet Tarzan, ku podivu v tom 66. roce v Pioníru. No a já jsem odčet předtím všech 10 dílů, to byla zakázaná literatura, ano, takže dětem jsem říkal, že jsem pak měl zakázáno skákat po stromech od rodičů, no ale to víte, taky se to nezvládlo, takže jsem skákal, ale takže tam to bylo, takže Štorchovky, Májovky, to bylo to. A je fakt, že když Zdeněk Burian ilustroval Old Shorthanda v 72. roce, tak americká kritika řekla, to jsme zas dostali pořádně na frak od nějakého středoevropana, protože ty naši, ty, kteří to trochu umějí, už tady nejsou, dávno nežijou, a ty, co žijou, ty to vůbec neumějí. Takže to bylo velký uznání, jo, pro dění divokého západu Ameriky. Mnoho z nás si při jménu Zdeněk Burian představí především dinosaury a prehistorická zvířata. Má to za příčinu i ta spolupráce s panem antropologem, která byla velmi dobrá. A díky panu Zdeňku Burianovi si dnes dokážeme krásně představit, jak vypadal dinosaurus, případně další zvíře. Co vy považujete ale za nejzásadnější v jeho tvorbě, nebo co považujete za ten nejvyšší bod, kterého on dosáhl? Já to možná neřeknu konkrétně, ale řeknu to, co se snažím předávat na každém tom povídání. Pan Burian byl obrovsky obdarován. Nejen to, že jsem věřící, takže vím, že to obdarování dostal od Pána Boha. Ale tak přeju každému, kdo poslouchá, aby jsme si uvědomili, že i my jsme obdarováni. A tak, jak se dokážeme dneska po těch vlastně skoro 40 letech od smrti pana Buriana pořád těšit, kochat, radovat z toho jeho úžasného vzepětí na těch ilustracích. Aby taky z nás mohli mít radost aspoň ti nejbližší. Aby se taky dokázali radovat z toho, že nás mají, že s námi ten kousek cesty jdou. Ono totiž je nejdůležitější každý den předávat si radost a potěšovat se, protože jinak ten život je dostatečně tvrdý, dostatečně náročný a v dnešní době hodně uspěchaný. Bylo by velká škoda, kdyby jsme tohleto nevyužili. Pan Zdeněk Burian si myslím, že to využil opravdu vrchovatou měrou,
protože vytvořil dílo, které je nepřehlednutelné a které pořád a pořád má velké množství obdivovatelů. A nejen z té staré generace. Ten název té výstavy Malý ztraceného času, ano, ten čas už se nevrátí, ale on se nevrátí ani už včerejšek. Ani už to dnešní, v podstatě začínající dopoledne. Ten čas běží. Zkusme jej využít tak, aby z nás lidi měli aspoň dobrý pocit. A to pak bude výborný. Pak tenhle národ bude moci jít dopředu a ne zpět. To bych si přál. Tak to je ten vrchol toho snažení o Zdeňku Burianovi, protože z těch jeho ilustrací každý vidí ten vrchol někde jinde. Je fakt, že poslední leta už byl zesláblý a že tam bylo poznat, že to není ono. Vnímám, když se na to dívám, že ten rozmach největší měl ve válečné době a pak těsně po válce. Pak vlastně se soustředil a toho drželo ta spolupráce s profesorem Augustou na těch rekonstrukcích z paleontologie a z archeologie. Takže to bylo to gro, ale přesně říct, který obraz. Před týdnem jsem byl v Malšicích u Tábora a tam mladý výtvarník, tak mladý, byl kolem 40, a řekl, tohle je úžasný, byla to nádherná perokresba, která vyjadřovala, aby jsme si nehráli na válku, aby jsme byli rádi za mír. A to bych přál. Tak já vám teda mockrát děkuji za rozhovor. Věřím, že čtenáře to zaujalo též mě velice a spoustu zajímavých informací si z toho vezmu i nadále do života.